Helec číslo 1, Oťas. Helec číslo 2, Enca. To je good, ne? Wow, to nás málem přijel ten hovaďák. Musí se dát zase do držky ten kluk. Jabko číslo 2 se připravuje na jízdu. Jabko, který ještě neupadlo, ty jabko. A mám ty rukavice úplně mokrý, ty vole. Kdo nepadá, nezrychluje. Ty jsi taky mu nezrychlil, ale... Yeah.
jsme změnili stanoviště a oťas to pokouší. To už je na mě nejede, ty vole. Jo. Dobře jsi to tam zprasil, ty vole. Ještě, že to je soukromý pozemek. Napředek, já to seru. Jo. Jo, vado, mě chce zabít, ty vole. Tak už. Tak na to boty. No, ty jsi s nám zachlívil pěkně. To tě mamka pochválí, počkej, až přijde domů. Jabko, 0,02. Ty budete zaprasený jak svině. Ne, počkej, budeš taky zaprasený jako svině.